Takže dámy, z historii to mám Vlčnovian, pak CDčka, které jste v podstatě jakože nenatočili, když jste na těch byli, založení ženského sboru, který začal nepravidelně zkoušet, že? Pak tady v Kronice je v roce 2003 program Muži po ženách s podtitulem Pán tvorstva vrací úder. A potom v roce 2004 je to Vlčnovečku Vlčnové, a protože holky začaly zpívat tak dobře, že to naladilo uchu jenom divákům, ale také doma mužům. V poznámce mám napsané, byli jsme k tomu donucení, hlavně když jsme se v klidu chtěli dívat na televizi nebo si s kamarády vypít pivo, podpořili dámy v tom, aby se začaly scházet pravidelně. Od tohoto roku se začíná sbor scházet pravidelně. Nejdříve zkoušky svolávala Toňa Vlková, pak přebrala post odpovědná vedoucí sestra Martina Kovancová, která začala řešit repertoár a navázala novou spolupráci s Marií Matulovou, klidně se napíte holky, dávali dohromady kroje a bylo potřeba vyřešit název souboru. A k tomu musel přijít chlap. Představte si. A byl to pan Libor Vlk. Vlku, jste tady? Vlku, pojďte sem. Nechcete nám být převyprávět, jak se to všechno semlalo? Nechcete, dobře, tak si sedněte. Já to řeknu, za něj prostě to bylo tak, že jeho paní máma společně s kamarádkama tak jednou šla do Vlčnovských Bud si zaspívat a zpívali hodinu, dvě, tři. Však samozřejmě na jízdu Králu Green, kdybyste tam zpívali, že přes rok tam nechodíte, ne? Tak a zpívali a zpívali a už se začalo rozednívat a už chodili lidi na druhý den jakože na normální program, oni pořád ještě zpívali a tak pan Vlk říká, kurník, už bych mohl začal hledat, sousedi by mohli říct, že si ji nevážím, tak vyrazil do Bud a našel ji tam pořád, jak zpívá a pořád zpívá, už se ani nenadechuje a říkají, on ji hlídal, on ji zodpovědně hlídal celý 24 hodin, kdy měla světový rekord ve zpívání a už chtěl jít domů, protože měl hlad, blížila se snídaně, že? A říká jí, pojď dom, ty moja vlčico, ty moja veliká vlčnovská budova umělky. A název byl na světě. Kde jinde byste našli vlčnovské budové umělkyně? Všude jsou samé Drmolice, Mentevice, já nevím, Poběhlice, ale vlčnovské budové umělkyně jenom tady. A že jsou to umělkyně, to dokázali tím, že si dali značku VBU. Oni si to sami přeložili do slovenštiny. Říkali, že to V znamená Veru, B je bohovské umělkyně. Jakože Veru bohovské umělkyně. Já jsem si její značku VBU přeložil jako pátá B univerzální, což jsou bývalé speciální školy, ale to prej není tak. No a pak tady bylo VBU, jakože veřejná bezpečnost úkoluje. Na což mě Marta Kondrová upozornila, že to U je s čárkou, a já jsem jí na to řekl krásný, je zde přítomen nějaký policista? Ani městský? Vysvětlím, proč by to mohla být veřejná bezpečnost úkoluje, protože stane se havárka na silnici, vysype se auto plné zeleniny a přijde tam příslušník, který zapisuje a říká zelí v příkopu, řekvičky v příkopu, melouny na poli, na poli, v příkopu. Ale VBU znamená skutečně vlčnovské budové umělkyně. Oni to umělkyně dokonce dokázali i tím, že jeli na velikánský festival Michala Tučného v Hošticích, ne, pardon, v Hošticích. Hošticích, říkám to správně. Hošticích u Volině, kde zpívali nádherné písničky. A dokonce rok poté jeli do Prahy, kde vyprodali Lucernu. To
jsou jediné vlčnovské budové umělkyně v celé republice, které vyprodali na vzpomínkovém koncertě Michala Tučného. Dneska je doprovodí na host, tady je to nahodilé, a teď nevím, jestli to hospodské hudební. Nahodilé hudební sdružení, jo, už je to takto, jakože, dobře. Nahodilé hospodské hudební sdružení, které je v podstatě opravdu nahodilé, protože měli hrát úplně v jiné sestavě, ale my je představím až na konci. Protože... A co budete kluci hrát? Tajemství. Píseň Michala Tučného, Tajemství. A překvapili dokonce i na 35. výročí Vlčnovému tím, že jste vystoupili v Rupajči, že jo? Kdybyste mohli vysvětlit, co to je ten Rupajč? Marta, třeba. No, to vzniklo jaksi mimo dětů, když jsme v tom úboru vystoupili poprvé, tak to vzbudilo takový ohlas a v tom sále prostě takové rošampo, že Vlčnovský Rupajč. Já si myslím, že to vzbudí i teď, takže se hojte do Rupajče a pojď, my se na to připravili, aby jsme toho mohli využít, jo? Oh.
Víte se, děvčice, toto je od vás podpásovka. Já jsem čekal Rupajč. A čekali jste Rupajč? Ale já vím, že vy ne, ale oni já ne. A tady jste dali prostě jenom takov, aspoň to trošku zhasněte tady ty světla, ať jsou vidět detaily, obrysy. Ať se ta fotka vyrysuje. Dívejte, to seno vám odpustím. Já mám senou rýmu a spousta lidí tady taky, ale tento pohled je krásnější, zase se stydíte. To jsou rýmanty. Ten jak se nedá pokoj. Poslouchejte, no, jak je vytrestat. Dobře, Rupajč, dejme tomu potom v šatně s Gabrielovcema, potom se převečete, aspoň z toho mají něco oni. A vy jste tady tancovali téměř skoro všichni. Téměř skoro všichni jste tancovali, jo? Co kdybyste si s nima zatančili, že? Lenku, já vytančím! Tebe se nikdo neptal, jak šel. Pojď sem. Vyrušuješ, cvičíš gymnastiku, ukazuješ slaninu a já nevím, co všechno. Proč slaninu netančíš? Jaký k tomu máš důvod? Co tě opravňuje k tomu říct tak handlivou záležitost, že spůňalkyňu netančí? Proč vy cuváte? Abych mu dal po hubě za to, co máte. A vy všechny cuváte. To, co máte... Respekt. Ale ty ho nemáš! Pojď dopředu a řekni, proč si netančíš. Žiješ s ní? Popovica na vystoupení mě zhodila z podia. Ukázat. Rekonstrukce případu, jak šel spadl z bydla. Ukažte to. Jakže ukáž, ale jenom ten pád, nic jiného už neukazuji. Už tady dneska ukázal. Já myslím, že už jsem ukázal dost. Lenko, byli jsme teda oba mladí, ty jsi mladá furt. A já už mám dvě děcka. Bože, já mám tři, a co jako? Opatrně. Co to upadá, Lenko? Aha. Pleteš předložky, protože to spadlo z najeviště, ne z jeviště. Ono tady taky není kde padá mimo jeviště. To je pravda. Cimbál něco stojí. Z každé strany tady trčí sedmička. Rozumíte, tady nemáte ani kde spadnout, všude samý špunt. Babi, vy co jste tady nachystané, co budete dělat? Co? Že spouváte se pěkně, letoš. Já mám vypadnout? No vidíte, řemeslnické. Už to jste měli říct, víš, na kterou stranu mám vypadný? Já jsem četl scénář ale z pohledu diváka, tam bylo napsané v první. Thank you.
opravdu s námi hezky. A ty nám pomocíš tam, nikam budem žalovat. A ty nám pomocíš tam, nikam budem žalovat. Budové umělkyně nejenom, že jsou kvalitní zpívačky a kvalitní ženy, oni jsou i kvalitní kuchařky, což mohli předvést také v televizi. V nekonečném seriálu Sama Luna, kde vystupovali, v podstatě někdy vystupují dnes, nebo v pořadu Náš venkov, kde mluvili o vašich dolečcích. Tady máte důkaz. Je faktem, že bez dolečků se u nás ve Vlčově neobjede žádná oslava. Ale je pravda, že s ně mají moc práce. My všichni, jak jsme tady, jsme zaměstnané ženy, staráme se o děti, o domácnost, máme práce nad hlavou. A že bychom ty chvilky volné, které si ušetříme, chtěli trávit u trouby, tož to ani náhodou. Ale neznamená to, že dolečky péc neumíme, aspoň my všichni, co jsme tady vlčnoňanky. Maminky nás jich naučili péc, ještě když jsme byli děvčice. Takže kdyby bylo potřeba, myslím, že bychom jich napékli. Ale tak, jak to umí pekařsky tady u nás v pekárnách a máme jich tady ve Vlčnově už několik, tak to teda neumíme. To opravdu do toho, k tomu tam se nemůžeme vyrovnat. To jsou ty pravé umělkyně. See you.
nám vzniká. Že to mám napočítané, ještě to zítra budu prodávat, ale byste mohli trošku přisvítit v sále, já bych si dovolil, pane zvukaři, když tak na mě zakřičte, už ne, abych nešel před bedny. Samozřejmě, pane, když nás tady vidím, abych jste se vlastně díval. Nemusíte mít obavu, jsou to fitness dolečky, o nich se nepřibírá, ale vemte si jenom jeden. Děkuji. Cukrovku, tak děkuji. Já hosím jenom půl. Pojď, dej si taky. Děkuji, děkuji. Chceš ještě někdo? Chceš? Ne, ty nechceš, ty jsi malý. Chceš ty? Neblbý. Já? To by mohlo říct každý, víš? Pan si. A to jsi přičel ty. Ten jsi přičel. Pojď, já ty vidím, má brýle, to chce. Děkuji. Chceš 9,50 za jeden, vem si peněženku. Euro. Tak, cymbálová muzika Stanislava Gabriela. A chutnali jste někdy v dolečky z Vlčnova? Kluci, ale musíte říkat v dolečky, kdybyste řekli koláčky, tak jste vyhráli naposledy. Naposledy zadarmo. Hárně, ty si nedáme, ty máš nic peněz práce. Ty máš mi dál. Ochutnejte, kluci, dejte si. Jak jste na tom ze Slivovicu? Dneska málo. No. Pavíku, dej si taky. Já to mám natáhnout, oni se potřebují přeslet do kruje, víš? Dáš si ho můžu potřebovat. Jirko, dáš si, ty jsi strany. No. A ty méně, ty vypadáš v době. Ukaž, pojď, mám tvoje boty lepší, pán. Ne, pásy, ne. On dělá ve firmě, rozumíte, řeknete mu, vám dám to bere všecko. To jsou takový ti mladí žralosti. A ty jsi zubař, to můžeš tak. Teď ten zubař, to, šikovný velice, zbavil mě osmíček a devítek. Ty jsi v tréninku, dobře, vlastní basu, ne, v tréninku. Já ještě furt tak čekám. Tisíc korun, dobré. A ještě po šatku si to vlezu. Oce, hodný, to je handmade ručno. To je s tím však, já vím, že jsem do Tajska, že mě dává tajské peníze. Nechají se na to, holky, vlčnovské budovní okyně, pojedete do Tajska. Já tady mám napsané, že se nemám zmiňovat pro jistotu o vlčnovském víně z toho důvodu, že se říká, že lepší než vlčnovské víno může jenom pohárková voda. Takže se o tom zmiňovat nebudu. A vrátím se zpátky k té Slivovici. Protože vy jste baví s Gabrielovcema, a to jenom vysvětlím, proč jste si je pozvali, že vy jste s nimi vystupovali v pořadu Pomáhat a bálit ve Strážnici. To bylo super a protože to mělo několik repríz, tak jste se seznámili trošku blíž s jejich repertoárem, že? A tak jako kdo co z nich dělá a pije. Jak vy jste na tom teda ze Slivovicu, babi? Dobře nebo špatně? Babi, už nemáme. Už nemáme? Ale jinak bylo to letně. Catering. Do zákulisí potom pánové, jo, nějakou tu Slivovicu a máte aspoň nějaké písničky, jako že byste dali Gořelkové. Protože dajte Gořelkové a Marku, prosím, že bys mohl dozadu půlčáčka tam. Nachlazené, jo? Děkuji.